Ahoj milé ženy, dívky, případně muži nebo chlapci. Vítejte na mém kanále, já jsem Bára. A tohle je další pokračování v mém nahrávání. Dnešní video je, jak jste si jistě přečetli, není o mapování mé cykličnosti, jako většinou natáčím, ale dneska, protože máme ten nový rok, tak jsem se chtěla zaměřit na to, proč novoroční předsevzetí většinou nefungují a co s tím. Jak jste si všimli pravděpodobně, tak hodně z nás máme novoroční předsevzetí. Může to být cokoliv, že budeme mít víc cvičit, jíst zdravěji, že budeme mít pít alkoholu, myslím. Těch předsevzetí samozřejmě může být velice mnoho a různorodých předsevzetí. Proč nefungují? Já to pojmu z takového astrologického hlediska. Jestli znáte trochu astrologii, možná jste si někdy přečetli nějaký horoskop. Já jako astrologii moc taky neznám, nezabývám se tím. Vím, že kdo se tím opravdu zabývá, tak je to opravdu věda, je to hodně obsáhlá, široká věda. Nicméně si pamatuju, když jsem byla jednou na hodině kabaly s mojí spolubydlící, tak oni tam právě vysvětlovali, proč vlastně jsou ta různá znamení ve svěrokruhu a jak to vůbec jako vzniklo, nebo kde to začalo. No a to je právě to jádro pudla, protože pokud teda víte aspoň znamení svěrokruhu, tak teď se nacházíme ve znamení svěrokruhu Kozoroha. A Kozoroh je prostě cílevědomý, houževnatý, velice organizovaný, dokáže dokončovat věci, projekty, cíle. A proto vlastně ta energie toho konce roku a začátku nového roku je ta kozorožská, kdy máme najednou spoustu právě toho houževnatosti, protože ta energie, prostě, která je zrovna v tom období, tak nás podporuje v tom právě jakože jít za těmi cíly, za nějakými přáními, tužbami, které máme, opravdu se do toho pustit s takovou vervou, tou houževnatostí toho Kozoroha. Máme pocit, že jako to zvládneme, že do toho jdeme, super, no jenomže potom, vlastně v půlce už, nebo 21. ledna začíná znamení vodnáře a to je úplně jiná energie. A to je taková, nechci říct jako volnomyšlenkářská, ale je to prostě hodně jiná energie než ta kozoroží. A najednou se ocitáme v takovým tak jako volnosti a prostě nové nápady a jdeme tak nějak jako úplně třeba proti proudu a jdeme úplně něco jiného, než jsme šli předtím. A proto to, co si jako dáme jako před sebe, jakože to je to naše předsevzetí a teď to jako zvládnu, tak ono se to jako rozjede na konci buď toho roku nebo už na začátku toho roku v té energii toho Kozoroha. No jenomže najednou se dostaneme do jiné energie a není tam ta podporující energie, kterou jsme měli na začátku toho roku. Pokud nemáme nastavenou prostě nějakou rutinu a nějakou konzistenci, tak v tom nevydržíme. Prostě to nejde to udržet, protože je to něco příliš nového, je to něco příliš pro naše tělo vlastně i neznámého, takže my se zase vracíme zpátky do těch naučených takových rituálů a těch zvyků, které máme před tím, než jsme si vzali ty předsevzetí na sebe. A proto hodně z nás prostě jako ty předsevzetí nedodrží, nebo prostě jako padne a prostě to nějak jako povolí a najednou to už jako neplyne dál. Tím chci jenom říct v podstatě, že si to nemusíme jako vyčítat a nemusíme si dělat žádný násilí zbytečný v podstatě. Myslím si, že super je na začátku roku opravdu udělat takový jako zhodnocení za tím uplynulým rokem. Je super udělat si takovou jako fakt jako mentální představu a takový i nějaký třeba body, takový třeba tři základní body takových větších projektů, který chceme zvládnout tenhle rok.
ale rozhodně by to nemělo být tak, teď budu prostě každý den cvičit a prostě to vydržím, protože to nevydržíte pravděpodobně. A nechci vás jako odrazovat, třeba to zvládnete a vydržíte, jo, ale většina lidí ne. Mnohem jednodušší totiž je postupně přidávat ty vhodné a dobré návyky, než se snažit jako úplně eliminovat všechny ty nezdravé a špatné návyky, které máme. Takže prostě, třeba pokud nepijete dost, tak se snažte trochu víc pít. A stačí třeba jenom jedna sklenka denně nejdřív, jo, přidat v jednu sklenku. Nebo kdo vůbec necvičí, tak já třeba dneska ráno, když jsem šla od metra, jsem šla vyprovodit synka do školky, a když jsem šla od metra, tak jsem nejela tramvají, i když nebylo úplně super hezky, ale už nepršelo, tak jsem šla domů pěšky. Bylo to 15 minut chůze pěšky, to je prostě něco navíc. Jo, a je to něco, co se dá zvládnout, není to něco hrozně náročného, ale vím, že za ten den, tím, že jsem si přidala vlastně těch 15 minut navíc, tak plus minus ujdu aspoň tak 8-9 tisíc kroků dneska, což je super. Jo, takže opravdu je mnohem jednodušší postupně přidávat prostě ty zdravé návyky k těm nezdravým, než eliminovat ty nezdravé. V podstatě tím pádem jakoby postupně budeme nahrazovat ty nezdravé návyky těmi zdravými návyky. Protože my jsme, v angličtině se to říká creature of habit, jakože jsme prostě takový opravdu zvířátka, prostě kteří dělají to, co si navyknou, to, co mají jako zažité, a my se v tom cítíme vlastně bezpečně. A proto náš mozek má za úkol nás chránit. My se jako, my máme být vlastně pořád chráněný a být jako, no, prostě v bezpečí. Takže ten mozek se snaží vlastně nás vždycky dát do toho, co známe, protože to je jakoby bezpečný. Jo, takže prostě postupně můžeme měnit ty nezdravé návyky těmi zdravými. Rozhodně si toho nenavalit na sebe tunu, jakože tak teď budu prostě každý den cvičit a jíst zdravě a teda. Protože to není udržitelný. Není to z dlouhodobého horizontu, to není prostě něco, co bychom zvládli. A pak se prostě necítíme dobře, protože když to jakoby nezvládneme, jo, protože prostě já nevím, přijde nemoc nebo nějaký stres nebo něco v práci, takže prostě najednou to nejde, protože to není navyklý. Jo, ten organismus a vlastně ten mozek na to není navyklý, na to, co jsme si jako předsevzali. To je takový jako prostě video, abych vám dodala takovou pozitivní, nebo takový pozitivní náhled na to, proč ty předsevzetí často nefungují a že to není v pořád, jako v nepořádku, že je to v podstatě v pohodě, že je důležité si nastavovat velice pozvolna a postupně ty změny, aby byly udržitelné. Já vlastně od začátku minulého roku jsem opravdu si začala postupně přidávat právě zdravé návyky do svého jako jídelníčku a vůbec jako svých zvyků, ale velice postupně. V podstatě jsem tak jako přidala třeba jednu věc jeden měsíc. Jo, takže já nevím, třeba v únoru jsem začala si dávat menší talíře, jídlo na menší talíře, abych nejedla velké porce. Taky jsem si začala přidávat zeleninu potom. V březnu vím, že jsem přestala pít kafe. Jo, prostě opravdu postupně, velice graduálně a postupně jsem změnila některé ty návyky, aby byly trvalé. Protože teď i na sebe vidím, za prvý jsem zhubla, za ten rok jsem zhubla třeba plus minus 10 kilo. Takže jako vidím, že ty návyky mění to, jak se to moje tělo cítí a že to jde tím správným směrem. Že prostě no, to je postupně a graduálně a že to není nic jako rychlého, náhlého a že to tělo se přizpůsobuje v podstatě velice v pohodě, příjemně těm změnám. To jsem jako zjistila, že když se budu zaměřovat na to, že musím zhubnout, to je takový jako hodně častý předsevzetí, tak to taky úplně nefunguje. Je mnohem jednodušší zase zaměřit se prostě na změnu těch návyků postupně, než jakože na jednou hurá akce, teď jako hrozně zhubnu. Protože jako my můžeme nějakýma dietama drastickýma nebo něčím zhubnout třeba 5 kilo za měsíc. No jo, ale to potom jako většinou hodně rychle zase nabereme zpátky. Takže
prostě nedělat nic násilně, udělat si opravdu spíš takovej check-in toho, co chceme. Často nevíme, co chceme. Je mnohem jednodušší napsat si seznam, co nechceme, co se nám nelíbí, co nemáme rádi. A z toho se nám v podstatě tak jako vykrystalizuje a vykvete mnohem z nás to, co vlastně teda z toho vyplývá, že bychom chtěli. Jo? A dělat takový ty, jakože chci být víc zdravá, chci takový jako nežádný konkrétnější záměry, to taky jako úplně nefunguje, protože pak to je takový jakože, tak nevím, co chci, tak nedostanu to, co chci, protože to nevím. A zase úplně být jako extrémně konkrétní taky není úplně super, ale tak je i lepší být konkrétnější, než být úplně vágní, jako, tak jakože, tak uvidíme. Chci mít víc kamarádů, no, ale jako, jaký kroky k tomu musím udělat, jako, abych měla víc kamarádů, jo, takže opravdu je jednodušší napsat si prostě seznam, co se mi nelíbí, co nemám ráda, co nedělám ráda, co mi nevyhovuje, a pak z toho se vykrystalizuje mnohem z nás se takový jako třeba seznam nebo prostě pár bodů toho, co se mi líbí, co vlastně bych chtěla, a zaměřit se na to. Tak to je pro dnešek všechno. Já doufám, že nebudete mít přehnaná očekávání sami od sebe a nebudete si dávat předsevzetí, která nemůžete splnit, abyste z toho pak nebyli zklamaní. Určitě to dělejte z lehonka a krok za krokem, abyste v tom právě že vytrvali. Já vám samozřejmě přeju, ať vytrváte, ať se vám to povede. Cokoliv, co si dáte jako předsevzetí, tak abyste v tom vytrvali. Jak už jsem řekla, lepší je si dát jenom jednu třeba konkrétní věc, než x nějakých různých věcí, abyste měli snazší průběh toho získávání toho cíle, který jste si předsevzeli. Já vám přeju samozřejmě krásný nový rok, aby byl mnohem lepší, než byl ten uplynulý, abychom k sobě byli více laskaví, abychom k sobě byli láskyplnější, milující, soucitnější, abychom se dokázali nastavit hranice a nastavit hranice našim blízkým a lidem kolem, protože to taky vytváří vlastně harmonii a příjemnou, hezkou atmosféru. Buďme fit, pijme víc vody, jesme víc zeleniny a buďme zdravější. Prevence je základ, abychom byli zdraví a ve zdravém těle zdravý duch. Ať se nám tenhle rok povede tak, jak potřebujeme a jak chceme. Mějte se krásně a budu se těšit zase u dalšího videa. Já postuju každou středu, takže pokud se vám videa líbí, můžete dát like, taky můžete dát palec nahoru, taky můžete rád odebírat tyhle videa a budete mít upozornění vždycky pokaždé, když dám nové video. Tak se mějte krásně a zase na viděnou příště. Ahoj.